Dobré ráno, vítám vás v Hradci Králové, odkud vyrážím do Olešnice na Akademii lesních požárů. No a auto je plné, nabalené. Dostal jsem tady tuhle super kamerku, se kterou jsem dostal za úkol vám všechno monitorovat, takže nyní je ze mě vloger, nazdar. No a co teď? Vydáme se na cestu, zhruba za hodinu budeme v Olešnici, začneme chystat nějaké věci před samotným programem a vás vezmu sebou. Tak pojďte. No a když už takhle jedu, tak bych se s váma chtěl podělit o jednu věc, o jeden příběh. Nebo on to není až tak příběh, ale je to věc, která mě jako zasáhla osobně. A jsem za ní strašně rád, protože jestli si vzpomenete, někteří z vás, v tomhle případě opravdu jenom někteří z vás, tak jsme měli takové období, kdy jsme se dostali na Clubhouse. Jasně, velký boom, aplikace, povídali jsme si, měli jsme tam nějaké dva typy programů nebo těch společných sezení, ve kterých jsme si povídali. A my jsme to měli na různé témata, vzdělávání, volné takové povídání a podobně. A mě to jako bavilo, protože jsem si po dlouhé době mohl se spoustou z vás jako povykládat, vyměnit si ty názory a podobně. No a teďka nedávno se mi stalo, že na zásahu, prostě nějaký menší zásah, dělali jsme tam nějaký posyp sorbentu a podobně, ke mně přišel klučina a říká mi: ahoj Tome, víš, kdysi na Clubhouse si mi řekl, že abych se dostal k hasičům, takže by bylo super, kdybych šel prostě na Páňskou, že pak můžu dělat praxe u vás jako u hasičů, jako v Ostravě, a že mi to usnadní tu cestu. No a stal tam vedle mě, vlastně v hasičském, plnohodnotný hasič, a byl vlastně na stanici na Fifejdách, kde já jsem jako začínal, že? Kde jsem sloužil. Takže tohle mě strašně těší, že i přesto, že ten Clubhouse byl prostě nahoru dolů a už prostě dneska tam jsou snad jenom nějací, nechci ani jmenovat, tak tím jsem chtěl říct, že i kdybych mluvil k 10 lidem, a ten jeden člověk prostě si z toho něco vzal a až takhle mu to pomohlo, od toho studenta střední školy po toho reálného hasiče prostě u té jednotky, tak to je prostě, to je super. Takže má to smysl. Má to smysl a chtěl jsem tím jenom říct, že víme prostě, co říkáme, víme, co vám radíme, protože dnes a denně víme, že to funguje. Takže nevím, jestli to bude slyšet, ale aktuálně už jsem v Olešnici a jedeme se teďka podívat na některá stanoviště, které se musí ještě dochystat na zítřek. A jsme tady i s klukama ze Španělska, kteří se taky jedou podívat na stanoviště. Jsou tady v roli instruktorů, no a dojedete se sami. Takže máme za sebou první dynamickou ukázku, kdy nám tady firma DSA představila, nebo spíš ukázala, jak se dá tady heliskyt donést do prostoru. My tady samozřejmě máme super podmínky, je modro, je tady velká louka, ale samozřejmě záleží vždycky jenom na aktuálních podmínkách a na schopnostech toho pilota, kam je schopný ten heliskyt dopravit. No a samozřejmě se podařila také druhá část, což bylo naplnění toho heliskydu přímo z bambivaku, a to bylo taky úspěšné, takže určitě
z pohledu zásahu do nějakého nepřístupného terénu, kde je potřeba zajistit nějakou minimální dodávku vody do nádrže, tak vidíme, že to může být jedním z řešení. No a mimo jiné mám celý víkend možnost testovat nějaké věci od Wolfirestu. Jedná se konkrétně o tady tyhle technické přilby, určené na lesní požáry, lezecké zásahy, dopravní nehody a podobně. Máme tam potom k ním taky brýlky ve výbavě, masky, které se používají na lesní požáry. Tu jsem tam, myslím, dával už někde do fotky a věřím, že během víkendu budeme mít možnost lépe všechno vyzkoušet. Taky vlastně se jedná o první pořádnou zkoušku tady našeho Red Foxe od Devy. Zástupci z Devy tady jsou taky, takže můžeme jim hned poreferovat. No a konečně prošlápnu ty svoje hikesy, které jsou do dneška jako nové. Vyrazili jsme z místa, kde je shromaždiště a operační středisko. A aktuálně se už ve formaci přesouváme na místo, kde by měl probíhat samotný náš zásah, což bylo zhruba 2,5 až 3 km ve formaci od místa shromaždiště. A probíhá celou dobu komunikace s operačním střediskem skrz radiostanice a každý tým má samozřejmě rozdělené funkce navigátora, velitele, zdravotníka a podobně. Kterým bylo použití tlumic, které se vlastně používají ne na likvidaci toho požáru, ale na zbrždění požáru, než se do místa dostanou hadice. Je tady připravené lajny ze sena a bylo potřeba je zahasit, jak jste viděli ve videu, a my už teďka uskupíme a budeme pokračovat. Můžeš mu pak na rohu nahlásit, že se budeme stahovat kolem té ohrady jakoby dolů. Našli jsme plamené hoření, výška 30 cm, rychlost šíření 3 metry za hodinu. Správně rozumíme. Takže aktuálně se nacházíme na frontě požáru, která nám tady krásně hoří červeno-bílé. Šli jsme dva v rámci průzkumné skupiny se zárohovými vaky. No a snažíme se zabránit frontě požáru, aby postoupila tady blízké ohradě a obydlí. Mezitím zbytek segmentů bude vytvářet hadicové vedení, aby k nám dorazili i s vodou, a do té doby náš úkol je zatlačovat frontu směrem od obydlí a tady přilehlých polí zase zpátky do black zóny. Tak jdem na to. Takže my jsme pomocí zárohových vaků tlačili frontu do chvíle, než k nám dorazili
posilové jednotky, zbytek segmentu, které pomocí dopravního vedení v C-čku a rozdělovačů vytvořili D-čkové proudy. Ty se daly co třetí C-čkové hadice vždycky přes rozdělovač a díky tomu jsme tady pokryli vlastně tu frontu požáru. Ty jednotlivé proudy potom sestupovaly k sobě a tlačili tu frontu pryč od obydlí. Takže nacházíme se na třetím stanovišti, kde nás čeká dálková doprava vody. Tady dáte sjezdovce za náma. Aktuálně před náma jde první skupina s čerpadlem na takovém zádovém popruhu a s D-systémem. Za nima následujeme my, tady s těma vakama, kdy každý vak má v sobě 60 metrů C-čkových hadic, to znamená, budeme tvořit dopravní vedení. No a dole už je nachystaný vak, samonosná nádrž na vodu, která nám bude posílat vodu z velkokapacitní cisterny. Přes čerpadlo z vaku budeme pokračovat do sjezdovky. No a nahoře na sjezdovce potom budeme tvořit jednotlivé útočné proudy, aby jsme zakončili to dopravní a útočné vedení. Ne. Dobrý. No. Takže jsme teďka aktuálně na druhém vaku plus 40 metrů techmatexek, které jsme nechávali dole. A jsme zhruba v tři čtvrtině kopce, který potřebujeme vylézt. Všichni dobrý, nemáte někdo mžitky před očima? Píži. Pojďka. Rovnou na tank, ne? Jasnačka. Stop. Konec. Takže, dosáhli jsme vrcholu sjezdovky. Tady máme krásnou rozhlednu. Jesus se nás včera ptal, jestli to je watchtower, jakože věž na pozorování ohňů. Tak jsem říkal, že takových věží tady máme spoustu, ale watchtower to teda není. No a aktuálně teda jsme dosáhli vrcholu, kdy jsme natahovali útočné proudy D s tím, že tam máme umístěné pomocné čerpadlo. To znamená, máme tady nahoře nádrž na vodu, za ní máme tlačící čerpadlo, na jednom proudu máme pomocné čerpadlo a tady končíme proudem D s D-čkovou proudnicí, kde je nějaký, kolik jsme říkali včera, 25 litrů, že tam je? Tady? Mhm. 16 nebo 30 a nějaké drobné. A vidíte, že na ten roztříštěný proud prostě ideální práce v určitých šakovnicích, pokud máte systém na tu práci i s tím převýšením. Dole máme CVčko, to nám tlačí do prvního tanku. Používali jsme tady ty zádové vaky, ze kterých jsme dělali proudy. Kecám, dělali jsme dopravní vedení z vaku. Takhle tady bojujeme na České akademii lesních požárů, případně požárů v nepřístupném terénu. No, je to krásné. A my pokračujeme na čtvrté stanoviště. My aktuálně šlapeme
mezi třetím a čtvrtým stanovištěm. Třetí byla ta sjezdovka. A teďka přecházíme na čtvrté stanoviště, zatím nevíme, co nás čeká. A máme v nohách nějakých zhruba 11 km, 12 už teďka možná. A celý tím zatím všichni šlapou jak hodinky. Navíc máme tady kolem sebe tady ty super výhledy, krásy Orlických hor, takže to šlapání jde zase trošku lépe. Sluníčko nám svítí a zatím je to paráda. Ještě někdo chcete láhev? Si máte seky nám na pusu. Jo, jestli můžu, tak. Fronta požáru vás zasála, jste v obklíčení. Veliteli, rozdej instrukce. Chlapi, je potřeba udělat rychlej zákryt, jo? Pojďte si sem. Pojďte si sem vzít ty spacáky, jo? Uděláme to tady na cestě. Každý si vemte spacák. Uděláme to tady zády v frontě požáru. Zády k frontě požáru, připravte se vedle sebe, jo? Koukáme všichni tam tím směrem. Až bude konec zapískám, jo? Tak pojďte tam uvačit. Přesně na třech místech jsem uhořel. Je někdo popálený? Takže právě jsme si zkoušeli udělat zákryt, kdy jsme simulovali to, že nás oheň nějakým způsobem uvěznil a bylo třeba pomocí dek udělat zákryt. Zvolili jsme tady cestu. V ideálním případě, v ideálních podmínkách bychom samozřejmě se přesunuli například na tu mítinu tady dozadu, případně tady je druhá, vzhledem k tomu, že tam je nejméně hodlavého materiálu. Ten postup samozřejmě tady byl trošku improvizovaný. Jednalo by se o nějaký úprk, vytvoření nějaké dolinky, do které se potom zbalíte. Mělo by to všechno proběhnout do nějakých 30 sekund, což je nějaký standard, který státy kolem nás dodržujou. Takže tak, super, super zkušenost. Jo, a uhořila mi noha. Delta ze základna, závěr rozumím. Pokračujte tedy na stanoviště, které se nachází na křížení knížecí cesty s Kozími hřbety. Je to knížecí cesta, je cyklotrasa vedoucí od Číhalky, od hranic, směrem jako jižně podél té hranice dá. Děláme si aktuálně pauzu mezi čtvrtým a pátým posledním stanovištěm. Jsme tady na sjezdovce, kde dáváme povinnou pauzu. Vzhledem k tomu, že se snažíme vzhledem k vypětí a k terénu a k času a k počasí se snažíme dělat pravidelné pauzy, takže nastavujeme se, kdy pijeme, kdy jíme, tak aby se všichni drželi. Máme tam nějaké křečové problémy u některých, takže se snažíme jí doplňovat nějaký cukr, magnézium a podobně. Sice už je to trošku pozdě, mělo to přijít dřív, ale není problém. Jsme tým, takže to nějak zvládneme. Takže míříme do pátého stanoviště a z pátého stanoviště se budeme směřovat zpátky do Olešnice, do cíle. Takže aktuálně stoupáme k pátému stanovišti, které pro náš tým bude dneska poslední, pak nás bude čekat ještě sestup zpátky do Olešnice a pak samozřejmě závěrečný debriefing. Tím budeme mít dnešní den akademie za sebou. Tady ten špalír hasičů už se samozřejmě těší, co nás tam čeká. Thank you.
a potom jsme se, to tady udělat kontrolu, že jsme to zastavili. No, jeden doleva. Ale nebojte si říct, že by se to nedalo vydržet ten kout. Normálně se stáhněte, jo, nebo se spídejte. Pacha kořen, jo? Jo. Nebo se můžete prohodit, co jste na chtěl jsem říct tak, že? Ale teď jsem si uvědomil, že jsem to použil tolikrát dneska, že se to nehodí. Takže, máme za sebou poslední, to znamená páté stanoviště, kdy jsme bojovali, i když vlastně bojovali s reálným požárem. Cílem bylo tady na té hořící ploše uchránit ten les, který je za tou plochou. Samozřejmě jsme to dělali tak, že v řadě s nástrojem George jsme vytvářeli proluku s tím, že nás bylo docela hodně, takže ti jednotliví pracovníci nemuseli úplně tak dřít, nemuselo to kopání být tak brutálně aktivní a každý ten svůj pracovník si, jednotlivý pracovník si udělal ten svůj díl práce a ta proluka se ve výsledku povedla. Měli jsme tam jedno ohnisko navíc, které nám potom přeskočilo tady někde za cestu. A to jsme ale objevili, takže velitel se rozhodl rozdělit nás na dvě skupiny. Udělali jsme dvě skupiny, ohniska všechny byly zničené, no a výsledkem potom byla tady ta zahášená plocha. Rozhodně je super věc vyzkoušet si fakt práci v tom kouři. Několikrát se nám to ten kouř prostě otočil, to znamená, není to úplně příjemné, je lepší potom chvilku z toho vystoupit, počkat si na tu proluku toho větru, počkat, až se to trošku otočí a pak do toho zase vlítnout. Ráno jsme to trošku na jednou stanovišti podcenili, trošku na sílu jsme v tom kouři zkoušeli zůstat, ale neosvědčilo se to úplně, i přesto, že máte masku, máte ten respirátor, ty brýle, ten kouř vás prostě dožene. Jakmile vám vletí pod ty brýle, tak je to prostě... My máme za sebou 5 stanovišť, teďka nás bude čekat ještě pochod zpátky do základního tábora v Olešnici, což už bude ale opravdu teďka jenom takový cílový pochod, takže to použijeme na nějaký debriefing, co se týče týmu. No a potom budeme mít debriefing v rámci celé akademie a pak už nás čeká večeře a spoustu tady z těch lidí za mnou to toužebně vysnívané pivo a já mám spíš hlad, jako vždycky a podobně. Potom si uděláme samozřejmě nějaké shrnutí a my se teďka vydáme na cestu. No. A je to za náma. Po skoro 11 hodinách, 22 kilometrech a nastoupaném kilometru jsme zase zpátky v Olešnici a co teď? Samozřejmě jídlo, něco na pití a zpracovat všechny informace, vědomosti, pocity, protože jako po každé takové akci mám teďka přehršel věcí, které bych chtěl zkusit zapsat, uložit, vytvořit, předat. Takže určitě začnu tím, že si vezmu teďka papír, tušku, mobil a začnu to trošku sepisovat, protože nejlepší je to udělat, dokud ta hlava prostě šlape, dokud ty myšlenky tam jsou. No a pak se tím začít nějak prohrabávat. Je toho hodně a myslím si, že v celkovém důsledku je třeba se učit, přijmout to, posouvat se dál a nějakým způsobem si přiznat, že člověk prostě neví všechno a že je opravdu potřeba připravovat se na to, co se děje ve světě, protože poslední roky nám ukazují, že to prostě jinak nejde. Takže já se jdu převléct, umít napít a najíst. Díky moc, že jste sledovali a zase příště u nějakého dalšího akčního videa.